Skvělé. Dobrý den. Tak, já doufám, že se uvidíme a uslyšíme a že se někdo připojí. Už tam někdo je, super. Doufám, že to nejsem jenom já. A kdo tam jste, tak prosím mě pak napište, že mě vidíte, slyšíte, budu moc ráda. A ještě počkám, jestli se někdo připojí, abych to nepovídala jenom pro někoho. Tak, už se to načítá pomalu, skvělé. Tak počkáme ještě chviličku. Si dám dneska už druhé kafe a koukám, že pomalu budeme za chvilku topit. Nevím, jak vy, ale u nás teda tady v Praze je příšerná zima. Takže moje druhé kafe a jdeme. Ivča píše, vidím, slyším, super, Ive, tak já ještě počkám. Perfektní, ještě chvilinku vydržte. Tak, jestli se ještě někdo připojí, tak už se to pomalinku načítá, tak doufám, že to všechno bude v pohodě. Tak jo, tak klidně začneme. A dneska je pondělí, máme pár dnů po výzvě a já jsem se samozřejmě chtěla zeptat ten, kdo tady je, jestli už stihnul všechny úkoly, jestli jste už viděli všechna videa a jak to na vás působilo teďka třeba po tom víkendu, kdy už jste mohli vidět nějaké výsledky, jestli jste si organizovali třeba ten šuplík, tak jak to třeba po tom víkendu vypadá, nebo jestli jste dali pryč ty časopisy, jaký z toho máte teď pocit, anebo jestli jste třeba i něco dalšího připojili do té výzvy. Takže budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jak to teď aktuálně vy vidíte, nebo ne. Já o víkendu neměla vůbec čas na organizaci, ale samozřejmě jsem zase prala a dávala dohromady oblečení a zjistila jsem, že kluci fakt potřebují jenom málo věcí, že se často oblečou do oblíbených věcí a ten zbytek stejně nechtějí nosit. Takže jsem opět zase protřídila nějaké oblečení a podobně. Takže přímo jsem neorganizovala, ale jak vidíte, neustále je to takový ten proud toho, že ať si to neuvědomuji, tak to dělám už automaticky. Jo? Uklízím oblečení, hned dávám pryč to, co už nenosí. Měli jsme tady i maminku na návštěvě od manžela a taky jsem zjistila, tady je spousta papíru a rovnou jsem to vyhazovala a podobně. Takže je to takový, je to doopravdy životní styl, mít doma méně věcí, uspořádávat si to, vracet na to své místo. Já když se teď tady podívám na ten obyvák, tak prostě já mám uklizeno. Jo? Ráno, když jsem odvážela maminku na vlak, tak jsem vlastně hnedka uklidila tady ty věci, dala to zase do pořádku a zase to vypadá jako hrozně hezky. Takže klidně napište, jaký máte vy, jestli máte nějaký komentáře, jestli se vám něco podařilo nebo ne. Tak, o čem to dneska bude? Dneska to bude určitě o tom, že vás chci inspirovat k tomu, jak ten váš domov doopravdy za těch 5 týdnů může vypadat, když naskočíte do kurzu. Zároveň vám chci říct, abyste si prošli veškeré rozhovory, které mám natočený s účastnicemi z toho předchozího běhu. Zatím jsem vám vlastně tam dávala jeden s Katarínou, kde si myslím, že se můžete strašně jako spojit s ní, že je to takový ten příběh, který jako žije každá ta máma, kdy doopravdy třeba mě už je těch 44 let a kluci už jsou větší, už tam nemám ty miminka, ale zároveň je to takový, že si v hlavě říkáte, tyjo, tak a teď mě to čeká další 20 let to samý, nebo minimálně 10, že jo, záleží, jak máte velký ty děti. A teď je potřeba si říct, ano, jako chci mít doma uklizeno, chci mít doma hezky, ale nechci s tím trávit jako mraky času, chci trávit ten čas ještě s dětma, dokud chtějí. A zároveň už chci mít i čas pro sebe, nebo aspoň já to teď cítím, že chci chodit běhat, chci chodit za kulturou a podobně. A to si myslím, že to měla i ta Katarína, že vlastně cítila, že ano, děti už jsou trošku větší, je tam nějaký load těch množství věcí a že je potřeba se toho nějakým způsobem zbavit. Nejenom přemísťovat, ale doopravdy posunout to dál. A to si myslím, že je taková životní etapa, kde opravdu na tom pracujete, každý den se učíte ty věci a říkáte si, jo, příště to bude ještě lepší a ono to doopravdy bude. Pokud to budete dělat pravidelně, tak se vám to samozřejmě povede.
Tak, Monika píše krásné odpoledne, takže ještě se někdo připojuje, takže to je super. Takže to je jeden příběh Kataríny. Mrkněte na něj, poslechněte si ho. Když se podíváte na YouTube, tak jsou tam samozřejmě další 2 rozhovory, které vám ještě ale samozřejmě jako pošlu. Teď na dnešek a na zítřek připravuju rozhovor s Martinou, která má 3 děti. Naskočila v únoru do toho kurzu Uspořádejte svůj domov jednou provždy. Začala samozřejmě taky tou výzvou, aby zjistila, jaký to vůbec je, jestli má ráda mě, jestli má ráda moji energii, jestli ji motivuju a vyšlo jí z toho, že ano, že prostě je ta motivace, že jí to hrozně dělá dobře. A zároveň s těma 3 dětma si opravdu jako nalila toho čistého vína a já jsem si to pamatovala i v tom kurzu, že se musela rozhodnout, že některé věci doopravdy posune pryč, že ta příčina toho, proč je tam ten chaos a ten nepořádek, je to množství těch věcí. Někdo třeba nemá ten systém, nebo není právě důsledný v těch návycích a podobně. Ale někdo doopravdy na začátku tam má to množství věcí a i když chce organizovat, i když chce mít ty návyky, tak prostě přes to množství věcí to nefunguje a nejde. A Martina je právě ten příklad, která tam těch věcí měla hodně a doopravdy zjistila v průběhu toho projektu, v průběhu toho kurzu, že je to ta hlavní příčina a že když tu odstraní, když doopravdy to vytřídí razantně, tak se pak může posunout dál a pak už může pracovat na těch návycích, na tom uložení a podobně. Určitě si ten rozhovor poslechněte, protože je strašně inspirující a říkám vám ty vaše možnosti, kam i vy se můžete dostat. Já vám ukážu jak, já vás budu motivovat, budu vás jako posouvat samozřejmě dál, máte tam jasný kroky, máte tam jasný plán v tom kurzu, ale samozřejmě je to o vás. Je to o vás si připustit v té hlavě, kde je ta příčina a pracovat na ní. A tím, že vy to neustále slyšíte ode mě, od těch ostatních účastnic a vidíte, že oni třídí, že už tam začínají mít pořádek, že už začínají s těma návykama, tak vás to bude strašně motivovat. Jo, takže přečtěte si nebo poslechněte si určitě o té Martině a uvidíte, s kým se třeba víc stotožníte, jestli třeba s tou Katarínou nebo jestli s tou Martinou, pak tam ještě na vás čeká Dáša, ale ta bude až ke konci týdne. Ale pokud máte čas, tak si klidně i to poslechněte. Tak jo, takže to byly příběhy, inspirace od těch žen, kde každá ten začátek měla někde jinde, ale to finále je vlastně pro všechny ženy stejné, že máte čas na sebe, máte rychle uklizeno. Já to teď vidím, jo, odjela prostě tchyně nebo maminka mýho manžela a mám to hotový 1, 2, 3, jo. Ráno jsem rychle vyluxovala, dala jsem věci do myčky, dala jsem věci tady z obyváku jako pod postel nebo pod gauč a najednou jako je uklizeno a nepotřebuji uklízet další jako 4 hodiny, ale vím, že je to připravený, že může kdokoliv přijít. Takže přemýšlejte o tom, jak to chcete vy a podobně. A Dáša, hezký den, Dášo. Dáša byla účastnice kurzu a mám tam s ní připravený nádherný rozhovor. Myslím si, že Dáša dokonce byla i v kurzu, Dášo bylo jako účastník živého vysílání, protože vám to šlo skvěle, takže kdo chcete, určitě si poslechněte i ten její rozhovor, protože to určitě stojí za to. Tak, a co vás teda čeká? Dneska, aby zase nedošlo k nějakým omylům a e-mailům za 2, za 3 dny. Dneska končí bonus ke kurzu Uspořádaná lednice a mrazák. Je to bonus, který jsem se rozhodla dát, standardně stojí 1290 ten kurz a já jsem se ho rozhodla dát všem, aby vás to motivovalo, abyste naskočili a abyste si třeba poté ještě dali dohromady tu lednici a mrazák. Proč lednice a mrazák? Protože ji otevíráme neustále. Je to jako šatník, je to jako koupelna. Prostě ať se to nezdá, tak lednici možná otevírám ještě častěji než šatník, že ten otevřu ráno a večer, kdežto tu lednici otevřu třeba 10krát denně. A mě strašně vadilo, jak ty moje děti byly nesamostatní, jak prostě manžel nemohl nic najít a podobně. I když já teda musím říct, že od malička jsem jako trošku ujetá na tu lednici a že to tam miluju, mít ten pořádek, mít ten systém, ale chvilku mi to trvalo, než jsem na to přišla. A protože ráda jim a ráda mám a ráda vím, z čeho si vybírám, tak jsem jako několik let zjišťovala, co by mě vyhovovalo. Samozřejmě jsem prošla těma etapama, kdy jsem měla tu malou lednici v malém bytě, teď mám tu velkou lednici
A zjistila jsem, jak těch 5 let to organizuju. Takže ty klientky, jak v kurzu, tak i doma válčejí s tou lednicí, že opravdu vyhazují spoustu věcí, které jsou prošlý, že nevědí, jak skladovat šunku, salámy, že prostě válčejí s tím, že děti načnou nový mlíko, nový sýr, i když tam už načnutý je a podobně. Takže tohle já všechno jsem dala dohromady. A dala jsem to do kurzu, jsou tam vlastně 2 videa, velká lednice, ta je ode mě, kde si myslím, že to mám fakt jako vymakaný. Funguje mi to skvěle, nevyhazuju jídlo, děti jsou samostatní, manžel je samostatný, moji rodiče, když přijedou, jsou samostatní, protože je tam všechno popsané, všechno najdou a funguje to. A pak je tam i malá lednice, protože samozřejmě hodně z vás mají ty různé vestavěné lednice a tam doporučuju nějaké organizéry, doporučuji třeba systém, doporučuji nějaký kroky, jak udělat, abyste zjistili, co vám funguje a co nefunguje. Třeba teď jsem byla před létem u klientky, tam jsme, když dělám kuchyň, tak vždycky dělám i lednici, protože prostě je to součástí, takže jsme to třeba i ladili v průběhu toho léta, že jsme tam ještě doplňovali různý boxy. A vždycky to dává smysl a vždycky to stojí určitě jakoby za to se i na tu lednici zaměřit, je to prostě součástí kuchyně a je to strašně jako důležitý. Takže tohle všechno jsem dala do toho kurzu, jsou tam doopravdy inspirace, jak to udělat, jsou tam zase organizéry, kdo naskočí, má samozřejmě slevu na organizéry a je to tam takový jako polopatě a samozřejmě se můžete pak i ptát v kurzu. Takže dnes o půlnoci tahle ta sleva končí, nebo tenhle ten bonus. Pokud chcete a přemýšlíte o kurzu, že chcete naskočit do toho velkého, uspořádejte svůj domov jednou provždy, dneska máte možnost získat ještě další kurz zdarma. A to je ta lednice. Pokud k tomu máte nějaké otázky, tak se určitě ptejte. A já jsem si pro vás dneska trošičku připravila, jak ještě vypadá ten kurz, co vás tam přesně čeká, jak vypadá třeba ta členská sekce. Já jsem to i natočila na YouTube, takže pak se můžete v klidu podívat, ale teď jsem si říkala, že vám tady budu šerovat stránku, a abyste to viděli. A Dáša píše, hezký den, vše, co Erika říká, opravdu funguje. Děkuju, Dášo, to jsem ráda, že si tady nevymýšlím a že to doopravdy funguje. Ale všem ostatním, kdo přemýšlíte a chcete to vidět, abyste si nekupovali zajíce v pytli, tak vám určitě tady budu šerovat. Takže vydržte. A ne, to není správně. Tak. A jdeme na to. Takže budu sdílet tady. To znamená, pokud si dneska koupíte velký kurz, uspořádejte svůj domov jednou provždy, tak tam budete mít 3 kurzy. 3 v jedné ceně, jo? 5290. Máte tam ten standardní kurz, pak tam máte navíc uspořádaný šatník a navíc ještě lednici. Jo? Když se vrátíme k té lednici, tak já vám ukážu tady, jak to vypadá, abyste si to dokázali trošičku představit. Je tam určitě nějaký úvodní video, máte tady slevy u partnerů, máte tady základní pokyny, co s tím dělat a podobně. A tady už máte velké video o té organizaci vestavěné lednice, takže můžete se podívat, jak jsme to organizovali, na co si dát pozor, na co si nedat pozor. Pak tady máte organizaci americký, velký lednice, organizéry a podobně. Jo, je tady i mrazák a jsou tady samozřejmě i návyky, protože návyky jsou strašně důležitý. A je tady samozřejmě bonus i jídelníček, protože ten s tím samozřejmě hodně souvisí s tou lednicí, obzvlášť když máte tu lednici malou. Takže já určitě doporučuji přemýšlet i o tom jídelníčku, i se o tom tam v tom kurzu bavíme. Takže tohle je lednice, malá lednice, velká lednice, návyky, organizéry, prostě vše. A dnes to máte zdarma. Další kurz, který tam máte, tak to je tady ten uspořádaný šatník. Je to vlastně 5 kroků k šatníku, do kterého se zamilujete. A tady to budeme řešit 3. týden, trošičku 2. až 3. týden v tom kurzu od toho 7. tedy října. A jak vidíte, tak je rozpadnutý do 5 částí, jo, kdy dokonce můžeme i plánovat šatní skříně a to strašně přizpůsobím vám, jo, takže podle těch žen, který budou v té skupině,
tak podle toho se budeme bavit, co přesně budeme dělat. Takže plánujeme šatní skříň, šatnu, pak se bavíme o vašem stylu, proč je to vůbec důležitý, najít si nějaký ten styl, jo? Pak třídíme společně, pak proměňujeme přímo doopravdy ty poličky, ty šatní skříně, ty šatny, máme tam nějaký prezentace, videa a podobně, máme tam i doplňky, samozřejmě tady máte všechny skládací videa, takže se k tomu můžete kdykoliv vrátit, recenze boxů a i nějaké bonusy, jako třeba masterclass se stylistkou Romčou a podobně. Takže je to doopravdy nabitý tenhle ten kurz. Já neříkám, že tenhle ten kurz celý projdeme, ale zaměříme se na tu oblast, se kterou vy budete potřebovat pomoct a to uděláme a poté už je to pak na vás, jestli vy nějakým způsobem se víc do toho individuálně zapojíte. Takže to bude ten 2., 3. týden, kdy bude ložnice a šatna. No a když se bavíme o tom velkém kurzu jako takovém, tak abyste se to zase dokázali představit, tak tady je první část, nějaká koupelna. Jo? Takže to bude první modul, koupelna, kde to máte rozpadnutý na ty jednotlivý mini projekty, takže nestratíte se tam, přesně budete vědět, co máte udělat, jak to máte udělat a podobně a zároveň já vás i v té skupině povedu. Druhá ta oblast je ta ložnice a ten šatník, takže to tady máte k té ložnici informace, k šatníku máte speciální ten kurz. Pak je tady obývací pokoj, takže obývací pokoj třeba bude obsahovat skvělý video z obyváku, jo, kde to mám u 2 klientek natočený, kde vám ukážu třeba, co je fajn, co není fajn, na co si dát pozor a podobně. Pak tady samozřejmě máte organizéry, abyste si to dokázali představit, jak ty organizéry vypadají, tak je to takový, jak bych to řekla, prostě PDF soubor, do kterého můžete už rovnou kliknout a uvidíte různé organizéry, které já doporučuju, kde se dají koupit, samozřejmě můžete využít i slevy a podobně. Jo? Takže to je vždycky v každém tom projektu. A co tady ještě máme? A pak tady máte vždycky každý ten modul rozsekaný právě na ty 3 mini projekty. Tady je třeba knihovna, dekorace a sentimentální věci. A vždycky je tam jak na to, takže většinou je to nějaké video nebo je to prezentace, záleží, co v tu chvíli mě dávalo větší smysl. A tady v té prezentaci přímo máte napsáno nějaký úvod, fotografie, jak s nima, co s nima dělá, suvenýry, pohlednice a tak dále, a tak dále. A bavíme se o tom, jak s tím nějakým způsobem pracovat. Jo? Takže to je třeba ten obývací pokoj, takže ten my zavřeme, abyste se v tom tady nestratili. A tady třeba poslední úložné prostory, ty jsou taky důležitý. Tam jsou komora, spižírna, já tam mám i nově garáž, ještě další garáž a je to rozpadnutý zase na ty 3 mini projekty. Proč to rozpadávám na ty mini projekty? Protože když bych řekla, že pojďme si udělat úložní prostory, tak je to strašně těžký a vy to nedokážete. Proto já to mám rozpadnutý vždycky na ten mini projekt, kde vy se na tom naučíte ty jednotlivé věci a pak už to můžete posunout někam dál. Jo? Proto to tam je třeba sezónní věci, které často v těch komorách bývají nebo v garáži. Čistící prostředky taky v komoře bývají. Úložní systémy, bavíme se vůbec o tom, jak třeba, jaký úložní systémy použít, který já mám vyzkoušený, který fungují. Letos jsem nádhernou udělala organizaci garáže u klienta, vypadá to skvěle a budu vám to tam vlastně sdílet, takže budete vidět, jaký jsou možnosti. Jo? Součástí je samozřejmě i nějaký bonus předsíň, protože předsíň je strašně důležitá. Takže to je vlastně všechno, co vás čeká. Já jsem tady zpět, podívám se, jestli tady máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Takže to vás vlastně všechno čeká, že tenhle ten kurz, který je doopravdy rozpadnutý na 5 týdnů a v rámci těch 5 týdnů se soustředíme na mini projekty. Já určitě neslibuju, že úplně všechno stihnete za těch 5 týdnů. Jo? Někdo to stihnul, někdo třeba onemocněl, ve většině případů to máme vymyšlené tak, že a domluvené, že si vždycky vyberete nějaký ten mini projekt, na který u vás třeba hoří, jo? Nebo na který máte čas, nebo který se vám líbí a podobně. Jak říkám, někdo stihne všechny 3 a ještě si udělá doopravdy jako třeba celou tu koupelnu, někdo třeba stihne 2 a až skončí kurz, tak si to v klidu dodělá. Důležitý je, že se na těch mini projektech naučíte, jak na to, že je tam krok po kroku, přesně vám řeknu, co máte dělat, jak to máte dělat
a vy uvidíte i od těch ostatních ty výsledky, takže se i můžete inspirovat a můžete si říct, ježiš, to tady skvěle vymyslela ta Monika, to já bych taky mohla takhle udělat, jo. Samozřejmě vy tam ode mě máte ty inspirace, ty prezentace, ale vy jste strašně šikovný ženy a vždycky přijdete v rámci toho kurzu s nějakýma dalšíma možnostmi. Já se od vás strašně moc učím, takže je to strašně fajn, že si pak v rámci té skupiny ty informace předáváte. Jo, tak já se ještě zeptám, kdo už třeba naskočil, a protože už mám prodaných 30 kurzů, takže 30 žen už vlastně se učí, ne ještě teda v lednici, protože tu ještě nemáme připraveno, ale už samozřejmě mají přístup právě do toho šatníku a mají přístup i do té členské sekce, do toho standardního kurzu. Takže se zeptám, jestli máte nějaké otázky, nebo jak byste to třeba popsali, a nebo samozřejmě ten, kdo přemýšlíte o tom, tak určitě dejte vědět. Ta transformace je určitě o tom, že 5 týdnů na tom budete pracovat a neznamená to, že hned ten 6. týden si řeknete, wow, teď mám uspořádaný domov a teď to bude fungovat na 100%. Tohle je cesta, já vás to naučím, ukážu vám to a pak je na vás, abyste ty návyky opravdu dodržovali, abyste si uvědomili, proč to děláte, jak to děláte. Vy budete moc dobře vědět, jak to máte dělat. Vy se k tomu budete moci kdykoliv vrátit, protože ty informace máte 2 roky k dispozici. A vy pak vlastně všechno to, co se naučíte, budete předávat dál. Jo, já vám určitě neslibuju, můžete se přestěhovat do jiný koupelny a budete si to tam muset nastavit nově, ale vy už budete vědět, jak na to, nebo si předěláte třeba, já nevím, z pokojíčku ložnici a budete tam různě moc něco muset přehazovat. Zase už budete vědět, jak na to. Nebo se vám stane, že doopravdy 14 dní budete nemocný a najednou se vám to nakupí. Opět, už budete mít jasně ty dané místa a už zase budete vědět, jak na to. A to si myslím, že je hrozně důležitý, dokázat se nějak s tou situací vypořádat a vědět, jak na to. Nezastavit se, ale jako popřemýšlet a říct si, aha, takže musím postupovat v nějakých těch krocích. Co je teď pro mě priorita? Začnu třídit, mám tam ty místa vymyšlený, popřípadě pokud ne, musím vymyslet ty místa a pak si k tomu musím nastavit nějaký návyky. A to už budete mít v hlavě tak automaticky, že uvidíte, že to jako hravě zvládnete. Tak, já si tady přečtu ještě otázky, jestli máte nějaké. Markéta doplňuje Dášu, že je to tak, super, děkuju. Ale je to samozřejmě i o vás. Jo, já vám neslibuju, že když si teď koupíte kurz a budete se jenom inspirovat, že to všechno přijde samo. Určitě ne. Všechny ty ženy, se kterými mám ty rozhovory, nebo všechny ty ženy, co byly v kurzu a mají ty výsledky, tak to udělali, jo. Pustili se do té akce a věnovali ten čas tomu. Jo, takže je to i o vás, že tomu budete muset věnovat ten čas a tu energii. Já vám samozřejmě mnoho energie předám a přesně vám řeknu, co dělat, ale je potřeba to pak jít doma udělat. Je potřeba vidět ten první výsledek. Je strašně důležitý začátek, ta koupelna třeba, jo. Tam si myslím, že ta motivace je strašně veliká. A tam vždycky ty ženy naskočí a vidějí ty výsledky a to je pak motivuje jako postupovat dál. Proto je tam ta koupelna, protože je prostě jednoduchá relativně a vy se na ní můžete naučit ty věci a postupovat dál. Jo. Proto jsem tam nedala třeba sentimentální věci, protože to nedává smysl. Jo. Má to doopravdy hlavu a patu od začátku do konce, abyste vydrželi. Tak a já čtu dál. Tak, Alča píše, Alča kurz koupila. O víkendu jeden čuplí v kuchyni, dnes veliký botník, 2 tašky bot jdou pryč, bohužel 2 kozačky na cestě, ale jak jsem něco vyhodila, tak nemám takové výčitky. O tom se samozřejmě taky, Alčo, budeme bavit a je to velké téma, určitě ho budeme probírat v rámci třídění a v rámci pak třeba těch úložných prostor nebo prostě kde budete chtít ty nákupy. Jo, je to normální, jo? Pokud jste samozřejmě na něco zvykla, tak je to normální, pokud na to máte ten prostor jasně, jo? Nemůže člověk chodit na haté, jo? To je jasný. Ale vám se to jako změní, jo? Vy jste teď nová v tom kurzu a uvidíte, že ty ženy sami řekly, že jako se jim to trošičku změnilo, že přemýšlejí už o tom, kam ty věci mají dát, nebo jestli je vůbec mají kam dát, jo? Jestli je doopravdy potřebují, nebo jestli mají doma nějakou jinou alternativu. A tohle všechno vás vlastně za těch 5 týdnů to nastartuje. Ten kurz je o
těch akcích doma, ale zároveň strašně i o té hlavě, kde vy začnete přemýšlet o tom začátku. Ten začátek je totiž strašně důležitý. Co si domů nakupujete? Je sice fajn, že vytřídíte, jasně, ale když nakoupíte zase o hodně víc věcí, než vytřídíte, tak pak budete tam, kde jste byli na začátku. Ale to se nestane, protože já vás tam 5 týdnů do vás hustím ty věci, že ten nákup je důležitý, že to množství je důležitý a vy až příště půjdete online nebo až půjdete někde, tak si uvědomíte a řeknete si, jo, jasně, já ale nemám místo na 2 kozačky, tak já si teď zatím koupím jedny a uvidím, jak to bude fungovat. A když mi to nebude stačit, tak si třeba pak ty druhý dokoupím, a nebo hold ty jedny starý, které už jsou fakt hrozný, jako vyhodím a můžu si zase koupit nový. Takže je to takový proces, který se naučíte. Nebojte se toho, Alčo, a já jsem nadšená, že to funguje a že už jste se do toho takhle o víkendu krásně pustila. Takže děkuju moc a moc vám držím pěsti. A uvidíme se určitě od toho pondělka. Tak, Verča píše, dobrý den, kde prosím lze v kurzu v členské sekci najít to-do list? Chci si odškrtávat hotové úkoly. A ten to-do list vždycky je u těch jednotlivých mini projektů a u těch jednotlivých místností, protože nejde udělat vlastně ohromný to-do list, ale je to vždycky na ty projekty. Takže v koupelně najdete jak na to, nebo pak vám ještě pošlu přesně tu ukázku, takže kdo máte prostě ten kurz nakoupený, určitě si v klidu projděte, prostě si otevřte třeba teď tu koupelnu, projděte si to všechno, udělejte si v tom jakoby v hlavě pořádek, jak je to všechno nazvaný a pak všechny ty projekty budou nazvaný stejně. Jo? Já si myslím, že je to, ještě když se mě podíváte, tak třeba u té koupelny jmenuje se to, když si dáte mini projekt, je tam základní pokyny a cíl, to je jasný, ukládací plán, a tady je většinou váš seznam úkolů. Takže většinou se to jmenuje váš seznam úkolů a tam je přesně napsáno, co máte dělat a to si můžete vytisknout a tam si to můžete odškrtávat. Ale vždycky je to k tomu jednotlivému jako mini projektu nebo k tomu jednotlivému modulu, protože jinak by vás to zahltilo. Jo? Teď si představte, že si vytisknete 30 těchto úkolů anebo 30 papírů a nebudete vědět jak. Takže je tam ten seznam úkolů. A Verča píše, už to vidím. Super, Veru. Jo, takže určitě, kdo jste naskočil, tak si projděte ten jeden jako modul, doporučuji třeba s tou koupelnou začít a trošičku si tam v hlavě to uspořádáte, jak ty moduly jsou nastavený. Jo, a až vlastně v pondělí začneme v kurzu, tak já to ještě budu znovu probírat, budu vám to tam ukazovat a budu vám říkat, jak se tam můžete orientovat. Tak, Katarína píše, hezký den, jste velice inspirativní, hodně věcí mám vyzkoušených, fungují. Chtěla bych se zeptat, jestli máte vyzkoušenou Kondo metodu skládání a co vy na to? Kondo metodu určitě mám vyzkoušenou a ano, já ji preferuju. Takže já vertikálně skládám a vlastně celý ten kurz uspořádaného šatníku, který je součástí tohohle kurzu, je podle Marie Kondo. Takže já skládám hodně podle Marie Kondo. Dává mi to smysl, to vertikální skládání. A mám tam i organizéry na to, je tam přesně napsáno, když máte poličky nebo když máte šuplíky a kam doporučuji a jak doporučuji. Takže ano. Takže tohle určitě, jinak Marie Kondo a její styl inspiruju se, ale ona samozřejmě doporučuje, abyste všechno vyházeli najednou, abyste šli po těch jednotlivých místnostech, po těch jednotlivých věcí. A já si myslím, že to úplně není funkční, možná v Americe, ale ne v Čechách. Jsem v Americe taky žila, oni to tam mají trošku jinak. Já si neumím představit, že bych si řekla, že si teď udělám šatník celý komplet od A do Z a udělám si ho jeden večer. To prostě nejde. Vy se tím zahltíte a nebude to fungovat. Takže já to dělám trošku jinak. A vlastně i ten kurz toho šatníku, který je součástí tohodle, je tam vedený doopravdy po bodu, jo, že si třeba jeden den uděláte spodní prádlo, jeden den trička, jeden den tohle a tak nějak postupně se s tím šatníkem a i vlastně se sebou, i se svým stylem budete seznamovat a zjišťovat a jsou tam různý typy, triky a podobně. Ten šatník je novinkou v rámci tohohle kurzu, takže já určitě tenhle rok uvidím, jak to půjde, jak budete rychlí, jak nebudete rychlí, jestli nějakým způsobem se individuálně na to víc budeme zaměřovat a tak. Ale je to tam, takže určitě. Takže to byla Marie Kondo, co se týče skládání. A vy samozřejmě tam máte i ty skládací videa, takže doopravdy tam najdete
od kalhotek až po sportovní balíček, jak si to máte složit. A není to jenom vertikální skládání, ale je to i normální. Když někomu to vertikální skládání nevyhovuje, tak tam má i další možnosti, třeba jak to uložit a jak to složit. Jo? Takže neříkám určitě, že to musí využívat všichni. Třeba ty ženy, které mají rády hodně jako vyžehlený ty věci, tak to vertikální skládání úplně není pro ně. Prostě to triko se trošičku zmačká, ale mě to nevadí, protože na mě se to znovu narovná a já nežehlím. Ale jsou tam i různá doporučení, jakože ty věci, které opravdu chcete tip-top, můžete dát na ramínka, pyžama, sportovní věci zase do šuplíku, takže vždycky se to dá vymyslet, ale jsou tam ty alternativy a je potřeba s tím počítat. Tak, co píše dál Katarína? A taky ikeácké typy věšení všeho na věšáky a háčky. Tak já si myslím, že na věšáky, háčky určitě něco ano, ale ten kurz je doopravdy obsáhlý od A do Z a najdete tam všechno, co potřebujete. A já určitě nejsem zastánce toho, že tohle je řešení, které já mám doma a bude fungovat u všech. V žádném případě tak to není a nefunguje to. A proto vždycky ve všem, nejenom v tom šatníku, ale i v tom standardním kurzu mám těch alternativ několik. Někdo má malé děti, potřebuje mít něco dole, někdo má velké děti, potřebuje to mít zase takhle, někdo má super pořádního manžela, tak to uděláme tak, někdo není schopný dodržovat nějaký návyky, tak začneme trošku jinak. Takže ten kurz je o tom, že je tam několik inspirací, několik alternativ, jak na organizéry, na skládání, tak i na třídění. A vy už se sami trošičku znáte a vy si vyberete tu správnou metodu pro vás, jo? Nebude to třeba na poprvé, třeba si řeknete, jo, tak teďka budu třídit tímhle způsobem. A najednou zjistí, že to nefunguje, takže zkusíte něco jiného. Jo, já vám samozřejmě do hlavy nevlezu, nevím, ale dávám vám tam ty alternativy a ve většině případů vy po těch 5 týdnech už zjistíte, co vám vyhovuje, že třeba, já nevím, že potřebujete třídit, když na to máte čas, nebo když jste sami, nebo že jste schopní třídit třeba hodinu a víc už ne, nebo naopak zjistíte, že maximálně 15 minut. A proto si pak uděláte podle toho ten plán, jo? Takže to tam všechno najdete, to tam vlastně všechno řeším, protože je to strašně důležité se vám přizpůsobit. Je to kurz, který je de facto jako individuální, kdy vy si najdete ten svůj styl, ten svůj přístup, protože pak v něm budete pokračovat dalších 20, 30, 40 let. Jo? Tady se to naučíte, tady si zjistíte, co je vaše a vy se samozřejmě na to můžete zeptat. Jo? Že je tam výhoda v tom, že ale Eriko, prostě tohle jsem zkoušela podle tebe a nejde mi to, dej mi nějakou jinou alternativu. A já vám samozřejmě dám jinou alternativu, protože to dělám 5 let a byla jsem, já nevím, u stovek lidí a každý ten člověk byl úplně jiný, ten klient. A já jsem se jim musela přizpůsobit, musela jsem najít jejich cestu, aby jim to pak fungovalo dlouhodobě. Jo. Takže já vám řeknu, super, dobře, nedá se nic dělat, když vám tohle to nefunguje, sice je to nejjednodušší cesta, ale když to nefunguje, pojďme najít společně jinou. A hledáme jiné alternativy a já vám říkám další možnosti a vy přemýšlíte a říkáte, jo, tohle by možná šlo, a ukazuju vám, jak to třeba vypadalo u toho klienta, nebo jak se on s tím popasoval a vy se vlastně v tom uvidíte a řeknete si, jo, tak tohle já zkusím. Jo? Takže je to vždycky o tom, že se snažím najít to řešení pro vás, který bude fungovat. Tak, takže to jsou asi otázky. Jestli máte ještě nějaké další, tak určitě pište, když jsem tady. Jenom to tedy shrnu. Jo? Ještě vám tam dám do skupiny to YouTubeové video, kde přesně máte nakreslenou nebo popsanou tu členskou sekci. Připomínám, dneska končí lednice. Doopravdy, kdo si to objedná zítra, lednici nedostane. Prostě takové jsou podmínky, které komunikuju, už to komunikuju týden. Takže do dnešní půlnoci, kdo si koupí kurz, získává lednici. Získává celý ten kurz, uspořádejte domov, samozřejmě v rámci toho je ten šatník a samozřejmě zvýhodněnou cenu a ta je do čtvrtka, takže pokud už lednici máte nebo vás prostě nezajímá, přesto furt jako přemýšlíte, jste naladěný, do čtvrtka je ta zvýhodněná cena, takže tam ještě máte samozřejmě prostor. A to je všechno. V pondělí už prostě začíná skupina, takže já se strašně těším. Já doporučuji, kdo jste na vážkách, klidně mi napište, klidně mi zavolejte, ráda vám to ještě vysvětlím, jestli máte nějaké otázky.
A kdo už jste tak jako, že už jako jo, tak naskočte, využijte ten bonus a samozřejmě vy máte do neděle čas si všechno ještě projít, trošičku si to nastudovat, trošičku si říct, aha, tohle se mi líbí, o tomhle budu přemýšlet, můžete to si probrat s rodinou i a v pondělí už jako jít úplně naplno se tomu věnovat, protože to bude samozřejmě časově náročný, minimálně tu půl hodinku denně vám to sebere. A je fajn už se třeba jako trošičku předpřipravit. Jo, zvládnete to, když si to koupíte, já nevím, v neděli za plnou cenu, klidně, ale je to lepší, když už trošičku jako víte, co vás čeká, už víte, jak vypadá ta členská sekce a máte tu představu. Takže otázky žádné, já si myslím, že to je tedy vše. Pokud vás cokoliv napadne, klidně napište, klidně zavolejte a já se na vás budu zítra těšit i ještě na dalším živým vysílání, protože jsem ještě neprobírala úplně organizéry a za mě organizéry jsou strašně důležitý. Ty vám pomůžou právě dlouhodobě ten pořádek udržet. Takže zítra řeknu vlastně, proč já preferuji organizéry, jak to tam mám zahrnutý v tom kurzu a proč si myslím, že je důležitý se o tom trochu bavit. Takže se zase zítra uvidíme, zase vás trošku namotivuju a možná si pro vás ještě připravím něco speciálního. Tak jo, takže mějte se krásně a uvidíme se zítra.